kapitola 0 až 20b, strana 6. Přečteme si zadání. Přečti, napiš prázdná kolečka, napiš čárky, prohlížej a odpovídej. Jdeme číst. Kája má 8 jahod a 6 jahod rozdal. Šárka má 18 jahod a šest jahod rozdala. Kolik jahod zůstane šárce a kolik kájovi? Kája. Kája, to vypadá, jako kdyby to byla holka, ale když rozdal, tak to bude asi kluk. No, asi Karel, kterému se říká Kája. Ale jak to bylo? Osm jahod, osm jahod. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, rozdal šest, jednu, rozdal druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou, tady jsou ty, co mu zbyly, osm bez šesti, rovná se dvě. Šárka, osmnáct jahod, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, desítkový rámeček, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 a také rozdávala kolik? 6. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti a tohle je, co jí zbylo. 18 bez šesti rovná se 12, ale tohle porovnání je zajímavé. 8 bez šesti rovná se 2, 18 bez šesti rovná se 12. Přibyla mi tady ta desítka a tady mi taky přibyla desítka. Podíváme se na další cvičení, jestli to takhle bude fungovat. Miloš dostal devět jahod a šest jich rozdál. Sára dostala devatenáct jahod a šest jich rozdala. Kolik jahod? zůstalo Milošovi a kolik sáře? Miloš, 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 9. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Jdeme rozdávat, rozdal šest. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti. Jeden, dva, tři. Takže devět bez šesti rovná se tři. Milošovi

Sára jde rozdávat jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou a zbyla i ta desítka a tři k tomu, takže třináct. Je to tady? Ano. Devatenáct bez šesti rovná se třináct. To vypadá jako kdybych, když umím do deseti počítat, tak umím i do dvaceti počítat. Ještě se podívám na další slovní úlohu. Román koupil sedm malin a Čtyři maliny rozdal. Pepa dostal sedmnáct malin a čtyři maliny rozdal. Kolik malin zůstalo Romanovi a kolik Pepovi? Roman, Roman, Roman sedm, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm rozdává. Jednu, druhou, třetí, čtvrtou. Sedm bez čtyř rovná se tři. Romanovi zůstali tři. Maliny, Pepa, sedmnáct. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct. Také rozdal čtyři. Jeden, dva, tři, čtyři. Tady mu zůstaly taky 3, ale má tady těch 10. Takže 17 bez 4 rovná se 13. Hm? Zajímavé. Takže třeba 2 bez 1, 1, 12 bez 1, 11, rovná se. Hm? Dobrý, jdeme na další slovní úlohu. Takže si ji otevřeme. Tak, co je tady napsáno? Prohlížej první cvičení, vymaluj, spočítej a napiš. Šárka, ale já si opravdu nepamatuju, jak to bylo se šárkou. Šárka, šárka, šárka. Šárka má 18 jahod a 6 jahod rozdala. Tak, 18 jahod. Jeden zeleně, špatně. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Zapíšu zrovna. Bez modrých. To bylo 6, že jo. Bez jedné, bez druhé, bez třetí, bez čtvrté, bez páté, bez šesté. Takže zrovna zapíšu. A kolik mě jich zbylo? Takže červeně. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ano. Takže 18 bez 6 je rovná se 12. Sára. No, ale to opravdu si nepamatuju. Takže prosím, vždycky se podívejte do toho textu zpátky a hledejte. Sára. Sára dostala 19 jahod, 6 rozdala. Já si myslím, že tohle zvládnete, jenom musíte pořádně hledat v textu, abyste to našli správně. A podíváme se na třetí cvičení. Přečteme. Přečti, prohlížej první cvičení a napiš. Jako u toho druhého. Šárce zůstalo. No, jahod, kolik? Co já vím? Musím hledat. Osmnáct jahod měla, šest jahod rozdala. No, takže to musím počítat. 18 měla, 6 rozdala. 8 bez 6, 2, 18 bez 6, 12. Já se klidně můžu takhle pomoct. Zůstalo, šárce zůstalo 12. Sára dostala. Pozor, dostala. Sára. Sára dostala 19 jahod. 19. Měla na začátku 19. Miloš dostal. Kolik Miloš dostal? Dostal. Ne, rozdal. Dostal. Dostal devět. Devět jahod Pepovi. Ale zůstalo, takže zase budu muset počítat. Pepa. Pepa dostal sedmnáct malin, čtyři rozdal. Sedmnáct malin, čtyři rozdal. Aha, Ono to je 13, ale tady jsou jahody. Tady je chyba, takže tady si potom přemalujte na maliny a tady je to tak. Maliny, jahody, ano, je to tak. Takže tady si přemalujte obrázek a tady napište 13. Takže prošli jsme si celou stranu 6.